Dámy a pánové, bylo startovaný finále kategorie Master 30+. Jedno musím klukům říct, že mají všichni zajištěný pódium. Vyhlašujeme do pátého místa. Na čele závodu zatím jedoucí Martin Huf, závodník z Cruiserů, závodník z 20. Navíc i skvělý bavič a závodák, který už taky hodně dlouhou dobu jezdí Picross a má i svoji trať zápřehu. Na druhém místě si dneska spraví kuň Martin Barabáš, potom nevydařeným se v finále v Cruiserek. No a máme tam i Jirku Zvolského, který drží třetí místo. Máme tam Míru Zámečníka a ještě útočícího dalšího rajdra číslem 871. Tím je Ondra Pastrňák. Tak vítězství, dámy a pánové, Masters 30+, Radomír Huf. Na místě druhém Martin Barabáš, třetí Jirka Zvolský. Čtvrté místo je pro závodňáka Ondru Pastrňáka, pátý Míra Zámečník.